Krásný den, tady Jezabel, Mike a Juro. Dneska nás zřejmě čeká poslední hrad celý tady té hry, takže i v finále, zakončení, uvidíme, jak příběh dopadne, který jsme rozečetli na začátku. Tak jdeme na to. A já doufám, že nebudu z toho nějak, proč vidím panduři velmi obtížný. A ne obtížný. Páč jsou asi velmi obtížní. Tak doufám, že to dohrajem, tyjo. No já taky. Bych nerad skončil zrovna u posledního. My jsme se ještě nenaučili pořádně pracovat s tím, když jsou jenom obtížný. Natož velmi obtížný. No všeho potřebujeme, no už samozřejmě. A mohli bychom teda jako vyzkoušet taky tu jedničku, dvojku. Klávesové zkratky, že ano, kterých jsem si vůbec jako nevšim. A já jsem si jich sice všimla, ale nic jsem neřekla. My jsme minule neměli vůbec žádný hlavolamy, hele, teď mě tak dochází. Máš recht. Takže místo hlavolamů tam byly asi ty sklep, ty prostory. Podzemní. No tak to začíná pěkně. No a to byl jenom jeden. Já si mě všim, tyjo. My pořád nemáme jedno lano. Neříkej mi, že se nám poprvý probere. Stihnem to. To je jo, ale spoutaný. Dobrý. Tak já se ještě půjdem, jestli by zabal všechno, snad jo. No paráda, tak teď to ovládání a tohle, hele, ještě tadyhle nějaký. Jak to, že si to nemůžeme uložit předtím a hnedka potom, jak to vždycky bylo u té vody? Sprint. No mají to tady pořádně teda zabezpečený. Ježiš. Tak už zase mám žádný lano, jako jo. No. Jako podívej se na to, jak to tady mají úplně. Tady není ani prostor reálně na stealth, já vůbec nevím, co tam dělá ten keř. Takže tady nic. No, to bylo rychlý, ale aspoň jsem se podíval, jak to vypadá, že jo? No. Ale no tak. No, aspoň že tak. Stejně by nás to zranilo. Mělo aspoň zranit. Tady to je asi dělám úplně. Já se tomu fakt nevyhnu, tyjo. Z toho takové mírně. No tak! Tak si lehni. Ještě, že nestihl zareagovat. No, obej to prostě nejde. Nejde, no. Bambitku taky nemáme žádnou. Který nás mrtí, tenhle ten vždycky, viď? Třeba jako... Tadyhle... Já vím, na zvonek. Jo, to by totiž mělo jít. No tak. Co teď? Taktika. No, je. Máme jeden nápoj, jednu bombu, tři chleby. My máme tři chleby, hele, můžeš si jeden ten chleba sníst? Moh, no. Ježišmarja, tady vidím zas ty. Hele, teď já vůbec nevím, jak ho mám zaútočit teď. No, a ještě to ohniště, tyjo. Ty už máš, ne, nemáš ještě. Já nemám žádný ten. Ty nemáš žádný. Jo, tebe. určitě. Ten byl jako první, nebo druhý, nebo já nevím, ještě jedno. Ty, on to mě teda ubral fest.
Tyhle, ta bitka byla docela dost bolestivá, no jenomže to je furt. Paráda, takže chlebík máme. Aha, jenže on je teď na 40, jo. No, tak... Už vím, proč to nepoužívám. Bylo tam něco? Nic. Tak ještě nahoru, ne? To rozmlátíme, nebo ne? Jo, tadyhle, ty jo, viděl jsem úplně. Že... Oh, chci běžet dál. No tady zůstalo strašně moc penízků. Zek. Náboj. Jako tohle to, jak tam skáčeš, vypadá docela nebezpečně. Tak, to už je vylutěný. Hele, safe. Já vím, dobrý, já vím, dobrý, já dobrý, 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 dobrý. Se nejtěším. A máme tady dokonce i nějaký. Počkej, to se nejdřív podívám, co to dělá. Nepodívám. Aha. Mhm, takže doprostřed, aby jsme mohli tam přes... No jasný, protože bychom to nedali najednou. No, to jsem úplně nechtěl, ale... Jak odměříme půlku? Hlavně poběžím rovně. Ale ne, proč je to zakončený za s tím udělátkem? Tady asi nemají moc velkou zimu, když ta voda nezamrzla. Ježiši, on, ne, já musím vyskočit. Hele, ale máme tmu. No. Paráda. Aha, tak teď jsem tam nedoskočil ani. Tak tohle to bude. Proč dělat něco takového v takovéhle perspektivě s takovýmhle ovládáním? Asi to autorovi přišlo jako dobrý nápad. Ty vogo, ale on prostě... Já vím. Já se snažím vyskočit, ale pozdě no. Tak ještě by tady... Ježiši. On je tam s dělem. Já to vidím. Já jsem si první všimla jenom toho, co střílí. To skeře nikdy nejde. Skeře to nejde. Skeře to nikdy nejde. Z nějakého důvodu. Ty jo, z nějakého důvodu bylo lepší tady počkat. Ono se nám to vyresetovalo, ta bedna. Ojo. Proč tam chodíš? No, protože... Proč po nás nešel tady ten? To je mi záhada. A on se ho šel ještě probrat. Já tu nechci hrát furt do kola. Takže zase bedinka, jo? Ne, zastavuj! Ježiš. Hej. Ale on vyšel teď. Ale přes ten keř to asi nedáš. To musíš dát, tohle to musíš dát. Rychle, rychle, rychle! Kam si myslíš, že jdeš? Rychle svázat tu... Ne. Tak. Uf.
to tady vypadá, tady už... Blbě, všechno tady vypadá blbě. Ne, jakože... Tady už nikdo není, že jako se můžu nalutit a pak si to uložit. Jo, to je špalek. No. Aha, no tak to jsem si nalutil teda. Ale chlebu máme překvapivě hodně. No zatím jo. Akorát už jsem na 4, ne na 1 a... Jo, a teď jako mám dělat teď, co? No schválně zkus posunout. Jo, aha. Pustí má. Pustí má. No za to jsem tomu dal. Že to jde stihnout. Já nevím. Sprintem. Hej jo. Je tam tady furt nějaká rychlá, tyjo. My to máme! No to ještě ne. Já vím. Tady určitě bude nějaký síčáka. To je někdo? Je tady, hele. Dá se to uložit? Zvoneček někde? Ne, tyjo, to musím jenom takhle. Takhle dva. Ale nejsou střílecí a máme hodně života. No, tak vystřel. Ještě. Uf. To jsou nervy. Ani nedu tam. Hele, chleba pět. Máme. Tak, teď by se mi to líbilo jako zase nějaký uloženíčko. Aj, což tady zase není, že jo? Protože to zase pojím přes ten kravinec. Já vím, ale i tady ty se nám podařily docela dobře zabít. Jako pokud umřem, bude to strašně zdlouhavý zase. Hele, uložení. Zvonek. Ale já se tady odsaď nedám. Teď co, půjdeme si to uložit ne. A potom se s nima vypořádáme. Já tady toho trefím do hlavy a... Tak jo. Doufám, že tady jsou jenom dva. Ne! Je po nás, skoro. Musí trefit, tyjo. Jo, takhle. Tady už autor teda asi... No, co? Věděl, že to bylo těžký předtím. Tak ho zasni. Tak nám sem dal i chleba, tyjo. No, konečně. Hej jo. Jako já mám ve hrách tmu ráda a noc. Ale tady se fakt nedá moc orientovat. Blbě se kouká, no. Blbě se hledají všechny ty truhly a všechno, co tady můžeme bohužel opominout. Nevšimnout se. Tak, a co máme tady? No, já zase vidím nějaký, no jasný. To už jsem viděla na stínu. Koho? Co? Toto? Mm. Jo. Já myslím, že tam vidíš nějakýho... Jo. ...sičáka. Toto ještě mám dosekaný, nebo co? Čekaj, já bych chtěl nejdřív tohle. Bych to nemusel dělat znovu. Dvanáct lan, 6 chlebů. 3 bomby. To vypadá nebezpečně, no. Je to poslední kolo, asi teda. Ty vole, to si dělá... My jsme to přežili, jo? No, ale už ne. Hustě jsme to přežili. Já teď nevím, co mám dělat. Zneviditelnit se na chvilku. Myslím si, že to přeskočím. Nepřeskočím. Ale hle, aspoň nás tu... Jo, ale bez života.
Kdyby šel aspoň odpifnout, tyjo, jenomže... On prostě tenhle nejde, že jo? Každá se tady nějako naštelovat, abych... To ví, že ne. Ježu, mě to... Dá se běžet i zatím, nebo ne, tyjo? No musí to držet na nějakém tom... Ne. Já nevím, jak hodně je to vysoko. Ale podle mě nepůjde. Nepůjde, nejde, nejde. My to máme! Ještě, dělej. Máš málo výdrže! Já to vidím, ale už nemám čas. My ztrácíme hele, ty jsi to možná přepíš s tím chlebem. Ty jsi vzal víc, než jsi musel. To nevadí, to je nervózita. Jo, tady je zas... Blb. Ne, neroztáči se. Tyjo, tak mám tady hrát. Málo výdrže. On už potom nemůže sekat, no. Jak nám to napsalo, tak on když má málo výdrže, tak strašně pomalu a málo dává útoku, no. Poškození. Teď jak tady obejt tyhle ampuláky. Ale tady ten týpek tady vždycky vypadá v každém tom hradě, jak kdyby čekal na nějakou novou oběť a vyhlížel, koho by mohl pověsit. Jestli to má jako práce a baví ho to, tak jako... Ale tady jich je nějak hodně. Málo výdrže. Umřeli jsme nemohli to. Málo výdrže, no. Ne. Ty jsi měl skočit. Jaký dobrý křovisko. Co se děje? Na. To je dobrý. Tak dlouho budeš skákat za ty baráky, až se zabaguješ. Minule nás viděl, vůbec jen kudy, jestli v oknem. Ne, on šel takhle dole a nemohl nás vidět, v žádném případě. Tak schválně. Tohle to je hodně blbý, no. Ou, ahoj. Ale ne... Ježíš, jak to, že mě vždycky sekne, tyjo. Nechci takhle plýtvat chlebem, tyjo. Na mrkem, jestli tady není mapka, že jo, samozřejmě.
Ale počkej, tady ještě jeden. Ale oni, ne počkej, ale tady, ne, tam už fakt nechoď, ulož si to. To je ten hrad, to je vchod, dobře, dobře. Nejdu. No, mapa není. Máme to tu všechno. No si jo. Takže jdu uložit. To zase nejde. Budu tak dlouho zkoušet, až tam jednou zůstanu. No. To zase neumí střílet, že jo? To je zpracováním tohoto vypadá velice zajímavě. Poslední dva hrady, ten předchozí a tady ten vypadají fakt zajímavě. Nám ten chle... Ne. Jo, dobrý. Chleba jsem to... Jo. Když ono to fakt vypadá jak to víko. Myslel jsem si, že to dopadne líp teda, ale... A byli jsme v tom kočáře? To asi jo, věď. Jo, to mám vybrané. To mám vybrané. Hele, můžeš jít tady doprava za to. Radši se teda ještě podívám, ale... Ne, já ti věřím. Ne, ono by tam svítila ta světluška, že jo? Mně to došlo. No, to je jaký fakt. Mně to došlo až potom. Tady můžeme jít za to. Ale opat... Mapa, aha. Mapa, dobře. Mapa. Máme poslední a máme achievement, že jsme získali všechny mapy v celé hře. Tak, tady vlezem, tak tady máme podzemí, sklep. Ale vůbec nevím, hele, jako tady se půjde asi dovnitř. Tady je zase zrovinka ten. Ale klíč máme. Kde jsme ho sebrali? U toho... Od toho, no u kočáru prostě. Jo. Když on sklep je tady, tak to, ne, tak tam to je vlez do hradu. A nebo to je ten největší zápora, já nevím. Jako to na té mapě je buď to největší záporák, protože má klíč od hradu, tak aby byl vidět na té mapě, nebo je to vchod do hradu, a nebo je to sklepení. A sklepení teďka vidíme, že to není, tak... To vypadá, že vchod do hradu... To bude spíš. Tak, ale já se pojď bojím. Že tady zase bude dělo... Jo. A my to nemáme uložený. Celou tu dobu, že jo? No, není kde. Ale ne. Kam ty chodíš? On půjde až sem. Ne, nepůjde. A minule jsem měla pocit, že šel blíž k těm dveřím, k té bráně. Ne, málo výdrže. Ne, nesmím tak utíkat za ním, ano. To bylo tak pěkný. Tak, on se otočí sem, ne, je to, že ne. Víš, tady, ale nevím odkud vypad, jestli z toho nebo... Asi v tom kočáře bylo. Ne, ty si děláš srandu. Tak to jsem trošku podělal. Ty jsi myslel, že už leží, nebo jo. Proč si do... Aha. Už tak vypadal, jakože... Ne, on tam měl ještě zelený toolbar. Jako ještě, že tohle je úplně hloupoučkej, tohle. Tenhle ten je hodně slabý. Já nevím, jestli úplně dobře si tady vylutovat ten... Chlebíček, tyjo, zrovna takhle. Když tak ten nápoj máš na jedničce.
rychle byla na 4, ale tohle to mě nezajímá, no. To přehmátnu, hodit bombu, počkej. Kde pak je? Že by šlo až tak daleko? Taky nemám pocit, že by vždycky chodili stejně, to jsme se mohli všimnout za celou hru, že občas chodí víc, občas míň, občas se někdy zabagujou o sebe. No, vidíš, takhle se zabagujou o sebe občas, to jsme si už všimli. Tak tady možná výdrž, ne? A vlítni, nebo střel, no? No, teda jako nic moc. Ale tohleto, ale jako ty se fakt naklonil, takže on tě neviděl, tohleto nebyla chyba hry, nebo? No nebyla, to byla moje, no. To byla jako naše chyba, no. Se nedá takhle jako... Nebo se nic to mám ukládat, no uložím. No, ulož si to. Ale nemáme žádný chleba, no. Nemáme, no. Pozor! Ne, co tady děláš? Co tady děláš? Já jsem to nestihla. Ne, taky ne. Nevadí, ale jsme tady, takže čekej. Jako. Když se zdal nějak překvapit. No tak. Ale jo, je to on, křížek, no. Dobrý. Já nevím, vlastně jsme sebrali ty peníze nebo ne vůbec? No teď, no jo. Snad jo. Protože my jsme měli nějak méně peněz než předtím. No. V tom hradě vůbec... to je pravda. Ale jako šel jsem tam několikrát, vůbec jsem si jich nevšiml, tyjo. Když ty jak zběsile mačkáš, aby se svázal, tak ty to prostě... Chlebík nemáme, nic nemáme. Takže tohle to je jenom jako... Jenom, že ono buchy, jak nás to teď bude házet potom. Takže kde je zvonek? Bývá tady dole. Ne, tak není, tady je tamhle nahoře. Já úplně nevím, jak tohle to dáme, no. Sekej, co se děje? Teď nevím, proč nesekal. Ne, ty. To si děláš srandu, tyjo. To jako nemá nic, co mu tam chodí takhle. Z té polivky. Tohle to snad ani nejde. Jako zneškodnit ten.
Zvonek upřímně, no, reálně. Netuším, jako. Ale tohle to je tak blbě uložený. Já ho prostě normálně... Nemůžu kidnout, tyjo. Člověk má tak dobrý pocit, když ho zabije, ale zabijet ho po 150. jako už fakt není příjemný. Nebo zábavný, takhle. Když už to člověk jednou dokáže. A třeba se mu to povede dobře. Já vůbec nevím. A on tě hnedka uvidí. Jako vždycky. Je. Ještě se tam šprajcnul, tyjo. V každém tom hradě máme určitý úsek, který nám nejde a který hrajeme třeba 30krát. Teď jsem utíkal! No. Tak, on jde ustřílet, ale... Ty bych si to šel teda někde uložit, tyjo. Mělo zdraví. Fakt. Nechci to takhle. Dejte mě chleba. Tyjo, stejně tyjo. Stejně mě trefil, tyjo. Ne! On si dělá srandu. Ale už přišli. Teď nevím, co se bude dít. Teda... No tak já ho netrefím u mě, jo jo. A teď už se začíná lámat a už nám to bude čím dál tím hůř. To je úplně na nic, tohle. To v tom nic nebylo, že? Proč? Thank you.
teď kdyby zjistili, že tady nikdo není a odešli zpátky ty dva, který, že jo, jsme přivolali, nebo oni přivolali tím zvonkem. To by taky nebylo od věce. Jo, tamhle ještě náboj. Hej. Hej, jo. Máme teoreticky 3 bomby. A strašně málo života, tady ten. Ten je hodně blbej, no. Teď nevím, kde je vylezou, no, takže teď jeden. No. Ne. Tohle je opravdu hloupý. Hele, tohle to mě neba. Někdo, že ho musí jít tak rychle za sebou. Musí ládovat chvilku, ne? No, teď máme relativně dost života, ale zase. Proč tam ten hned utíká, tyjo? Jak se dostat tomuhle na kobylku, tyjo? Ne, já ho netrefím! Jako přijdou dva navíc, no, dejme tomu. No tady ten asi nepřestane utíkat, no. Mm-hmm. No tak tady budu zase čekat, než přijde tam ten, protože on jde hned, že jo? Ale už po druhý nezazvoní, což je jako dobrý, že jo? To je. Jo, hlavu boží. Je dobrý tady ty udělat na těch schodech, jenomže ono to ovládání. Ten chleba, no. Jako vyzbírat, co tady fakt můžeme až potom celý, že jo? Protože to děláme strašně zbytečně pořád dokola. Tady víme, že je chleba, tady už, tady to si můžeme vyzbírat až potom, ne? Nebo jo? Ne. Prostě to, asi je prvně zabijeme všechny. Omráčíme, jsem chtěla říct. No, tak tohle to by bylo. Jo, super. Ale on se jde posouvat, to kecej. Takže bych ho někde došťouchal, hle, to je dobrý. Kdyby nikdo neviděl, nerozvázal, on mu to zase bude tak dobrý, ne? No. No na zvonek už nezazvoní, že jo? A jako prosím tě, a ty jsi nás ne. Viděl jak, ty jo? Ten z tý... Ty jsi se ani netrefil! Co? Ne. Teďka
tam má vidět no... nohy. Nesekej do něj, ty vole. A je to v prdeli, protože... Haló? Pusti má! Takže on jako slyší, jo? Já tomu nerozumím, já nerozumím vůbec, jak se ta hra... Že jednou to prostě nějakým způsobem funguje a po druhý to funguje úplně jinak. Každopádně, tady máme dokument. Lano. Kolik jich bude nahoře, že jo? No. No, jeden chleba, tohle je... Bomby máme tři. Já nevím, chceš to vybuchnout, tu truhlu, nebo? Ne, stejně musím nahoru, že jo? Já vím, no. Ale víš co, já vím, jak ti tady to procházení, jako... A vyberme to ještě tam vlevo, nebo tam už jsme všechno tam... Tam ještě byly skříňky, ne? Kde? Tady vzadu. Jo, to jsem nebral, víš, tak počkej, ty jo. Máme klíček zrovna od... Modrý truhly, která je... Tady byla červená, viď? Zelená. Já jsem si myslela, že zelená. Tak to ukáž. No, to je to samé. Zkusíme tu bombu. Dvojkou ji vyhodíš, jo? Mhm. Takže, jak jsme to vždycky dělali, buď to upoutat pozornost, nebo vystřelit. Pytle. A teď nevím, který jsem přišel, jestli jsou dva nebo jenom jeden. Pití! Chtěla bych takhle zázračně umět probouzet čtyři lidi ani ne dotekem, jenom myšlenkou. A to, že ho viděl skrze, to, že viděl skrze stěnu, že tam čtyři ležej, svázaný. Nebo neslyšel asi. No, to je to vůbec, tyjo. Ale dřív je normálně neslyší. Jednou je slyší, no, jednou těžší, je neslyší. No. To si dělá srandu, on prostě... On běží, no. Jo. Dobře, jsme propadli do textury, dobře. Dobře. Tak to se ještě nestalo. No, koukne a šup, zvonek. Netrefil, tyjo. Co to bylo? Bug, další bug. Je to tady. Tady jich je nějak hodně. Jako jasně, že jich tady bylo hodně, ale že jich hodně přiběhlo. Tyhle ty většinou nepřiběhnou, ty vzadu. Ještě tam máš jeden penízek a tamhle hodíme bombu. Tady ještě jeden a hodíme tam bombu. Ne! Ne! A sakra. Je tady ještě nějakej? Není. No jo, ale... My jsme zas úplně... Úplně na prd, tyjo. No jako v tomhletom stavu přece nemůžeme jít do sklepení. Ne.
Nemáme. To vůbec nic není. Pusti má! Pomoc! Pusti má! Haló! To mi zrovna ještě to... Já říkám, tam dáme bombu. Normálně fakt tam dáme bombu. 100%. Hoši, tohle se vám slíbit nebude jenom mě taky ne, že jo? Tohle to je jako bez debat. Pomoc! Pusti má! Halo! Pomoc! Ale bych potřeboval chléb. To vůbec nemáme... šance. Ne. Teď tam byla zamčená ta truhla. Je to byla tadyhle, viď? Tady v rohu. Jo, tadyhle. Červená, ne? No tohle je v čudu. To bude za závěr, tohle. Tady je zelená, ne? To jestli mi tohle sekne. Kolik máme na nábojů? Jenom 3. Ale jsme venku. Tak se to tady pozbíráme. Prvně si to pozbíráme, pak si to ulož. Jasně. Nebaguj. Nebaguj si. Ukládám. No, teď by to chtělo nějaký ten chlebík. Kdyby jsme tak pečli, všechno neprocházeli, tak by tady byla potenciální možnost, že tady někde bude. Ach jo, takže... To... Pustí má! A to... Tak co je? Pomoc! To nevíme, do čeho jdeme. No. No, paráda, ještě tma. To nikdo není? To je nějaký podezřelý. Není. Že je tady krabice s chlebem. Prosím. Ne. Ale je tady... Ale on stojí na tom. Já to vidím. Já když ho sejmu teď, tak... Tak ho ani nesvážu no na tom. No to je pravda. Stoj! Co teď? Nevím. Když vůbec jsem kam mám jít? Jeden, dva. Jo, tady zase ten střílející, že? Myslíš, že tady něco bude upřímně reálně? Tak jsme mrtví. Jakože když budeme přemýšlet o tom, že tam třeba teoreticky nic není vlevo. Nahoře. To zjistíme. Ty utíkej. Je tam. Ach,
chleba, chleba, prosím. Ty už oni nedávají vůbec tady do těch. No. Hlavně tady nic není, že jo? Není nikdo. Takže jsme potenciálně úplně zbytečně vyplejtvali náboj. Jo. Hele, tamhle to bude strašně obrovský. Bez života. To je fajn. Tady to na bombu. Už to nejde ta bomba hodit, jakože ji nehodí do dálky. Tady nevím, jak můžu. No, jako jak tam daleko, můžeš, jo? no, bomba, no. Jako já vůbec nevím, jak. Není! Ne! No, přátelé, teda můžu vám říct, že tohle je docela dobrý oprus. Je ty vole. Jako on tam něco obchází, to sice jo, ale... Proto ho to netrefí, ale je zajímavý, no. Že bystří asi fakt je velmi obtížná obtížnost. Já nevím, kde je hranice těch... Já vím, no. Takže... Jojo, běží! Teď se tam dostat zas. Pusti ma! Protože on jede strašně pomalu. Já nevím, kdy mám... No, oni než se zatáhnu, to se blbě časuje tohleto, tyjo, prostě... To není už ani zábavný toto. Jde zpátky. Já jsem ho tam viděla. Se šel jenom podívat. Proč nezmerčil tohle? To je zajímavý. Šel úplně na kraj. My nechcem lana, jako jasně, že chcem lana, my jsme neměli ani jedno lano, ale chleba. Chleba. Ježiš, proč je to tady tak veliký? No, tohle z toho, že? Ne, tady musíme hodit bombu, máme ještě, ale my tady fakt musíme hodit bombu, tohle to neuděláš ani kdyby. No, někdo volá? Byl to svázaný, nebo tamhle máš lano?
vůbec netuším. Jo. Halo! Jeden, druhej. Že to je zastřílející, třetí, že? Ne, druhej, dobrý. Pustíme! Hej! Do pítle! Co dál? To je past. Hej, jo. Dva. Tři. Chleba si hned zobnem, já nevím, kam mám jít. Tam ty stojí za prd, tenhle stojí za prd. To je to a blbý je, že tady musíme použít prostě naši poslední bombu, protože tady to jinak nejde. S tím ovládáním tohle to nejde udělat, kdybychom neměli bombu, tak tu hru reálně nemůžeme dohrát. To ne, no. Jeden náboj, to je... Jako tady 100% výdrž, že jo, si dát. Hej. Aby ses mohl pořád roztáčet a dávat je k zemi. Ale neměli jsme tři lana. Já mám pocit, že to jedno lano odletělo tamhle do textury, jak jsem viděla, že tam něco padá. Jsem reálně viděla, jak takhle, jak se rozbilo tu bednu, já nevím, jestli si to všimlo, tak textura odletěla, jak se ty bedny rozbíjejí a ty věci lítají pryč, tak já mám pocit, že nám jedno to lano normálně odletělo pryč z textury. Ne! Dobrý, dobrý. Fuj. Je to možný, jako já jsem si nevšim. Jo. To já se podívám, až to budu stříhat. Protože to bysme měli tady další bug? Možnej. Jo, ale teď nevím, prostě... Tady musím dát tu bombu, to mě je jasný. Co? Juhu! Co? My tu hru jako... Postupně rozbíjíme, nebo co? Padá to tak, ale teď nevím, co mám dělat, protože... Já jsem nečekala, že padne na jednu ránu. No, tak to smaž. Juhu! Nemám klíč. Tak co znamená, že nemám klíč? Ten je jako tam, jo. Ty si děláš srandu ze mě. Ale tohle to je možná poslední místnost, ne? Tady. No je, ale tam jsou tři. Já vím. A stejně nemáme všechny juto. Ještě tady bude jeden, teda Jury. Ještě tady bude jeden zbojník. Ještě tady 100% musí být jeden zbojník. A dokument tady musí být. Tady musíme jít. Tady je ten klíč. No. Náboje žádný. Chleba žádnej. No, i bomby žádný. Skoro.
tohle to taky, proč to ty vole dělá, tyjo, víš co, jako to uložení, když už tam vlezu, tak proč to neudělá za dveřma, jako. No, nějaký automatický uložení, no. To je jako pravda. Když tady mám furt běhat, ty vole, jak idiot. Jako vylezeš, to je, ale to je jako docela logický, no. Vlezeš a vlezeš do hradu, vlezeš a vlezeš do sklepení, tam by mělo být automatické uložení, no. Pro bedinky. Nejhorší je, že... No. A zas. Teďka už to viděl, viď? Mm. Co to je? Jak to může být takhle nevyladěný, ta hra? Je potřeba oblouchnout tohle, protože... To se tak blbě přeskakuje. Vem si ten chleba. A tamhle ještě tu lanu u té kostry, že jo? Vlevo. Když jsme teďka o jedno, nebo snad o dvě? Lana chučí. My musíme jít sem. A 100% výdrž. Vůbec netěší, ty. No. Já vůbec nevím, co mám dělat, protože... Já vím. Hej! Co to? Máme achievement, že jsme našli všechny dokumenty. Paráda, ale... Chleba. Tak... Není. Ty vole, to my nemáme zase prostě žádný život, že jo? Ani střelu. Ježiši. To není pravda. Třeba aspoň tohle byla pro ně pasta, ale ty vole, není. To by bylo dobrý, no. Roztoč se! No. Ale tady to je zas na prd, protože... Nemáme zase žádný život, tyjo. Ne! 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 To je debil! Zas tam seká kolem, ty vole, to není možný. Byli jsme jeden hit. Ale už se jako snažím ušetřit i tu bombu, protože... Tak, jenom mě zajímalo to... Teď jako... Proč? On se otočil na jinou bednu, tyjo. Já tohle moc nechci, jako... Ne. Co to je naproti svou jamačka, mamo, nic. Teraz pomyslím.
Co když to celou dobu hrajeme špatně? Co když jsme se nenaučili prostě jen to ovládání, nebo to nepochopili stejně jak s těma zásobama, to jo? Jak je to možný, no ale... Jo, ale tady toho takhle prostě je to. Vyřídím, že mu skočím za záda a tam ten... To prostě nejde, tyjo. Je vyšší, má vyšší klobouk, že jo? Tak on nechce přeskočit. Ne! Ne! To přijde, když to dělal naschvál, tyjo. No takže on mi zapadne, jo. No tohle to nevadí, tyjo. Roztoč se! Jsou všechny? Blbý, že tady není fakt ten chlebík, ty, aspoň jeden, ty. Jo. Jako, ale takhle daleko jsme dneska ještě nebyli. Ne. Máme dva náboje. Žádný život, ale. Já vím, nám se, podařilo se vůbec někdy v životě, aby jsme ty dole dali bez hitu, nepodařilo, ne? Ten lehnul nebo ne? Lehnul! Fuj, utíkej. My to. No ještě ne. My to máme. Ještě ne. Dupi. Ještě ne, tyjo. Hele, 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 máme achievement. Aha, osvobodili jsme všechny zbojníky ve hře. Tak a teď... V celé hře. Tady jsem penízek. Teď to je zničený. A já mizím tady odsaď, tyjo. Už tady nechci bejt. Tak, doufujeme, že to je všechno. Mně se úplně klepe prst. Jako, já mám zase srdce někde. Hele, jdeme dát penízky. Máme to. Dokončili jsme hrát. Podle legendy se Pandurům podařilo dopadnout Jira pomocí rozsypaného hrachu, na kterém uklouzl a už se nedokázal ubránit. Jo. Janošík byl uvězněn a souzen na jaře roku 1713 v Liptovském svatém Mikuláši, jako 25letý byl odsouzen k smrti nabodnutím na hák na levý bok. To víme, no. Tento brutální způsob popravy byl vyhrazen pro vůdce loupežných skupin, přestože Juraj Janošík zemřel před více než 300 lety, jeho duch a příběh stále přežívá ve slovenské kultuře. Děkuji ti za hraní této hry. Cože? To má být konec. No ale je to podle pověsti, že jo, nebo podle toho, takže... A teď my jsme ani nezjistili, kde ten náš kamarád to bylo, to, co mě táhlo celou tou hrou, tím příběhem, aby jsme ten cíl té hry. No, jenomže oni nás dopadli dřív, než jsme to stihli. Tak v tom případě, proč my tam máme na té mapě ty zavřený cesty? No, tak to je otázka. Tohle to nemůže už mít ani žádný pokračování. Ani žádný rozšíření? To asi ne, no, nevím. Třeba tam mělo být víc hradů, ale pak nakonec byly jenom těch 10, no. No a nebo když... devět a jeden zámek, takhle. No a když to ještě odklikneš?
Jako já jsem z toho konce docela rozmrzelá. Jako je mi, ne, ty mi nerozumíš. Jakože v rámci tady toho, protože ta hra měla jakoby ukazovat jenom krátký úsek jeho života. Tak jsem si myslela, že to právě neskončí tady tím, že to skončí jenom tak, že třeba najdeme toho kamaráda, nebo že to bude otevřený, nebo cokoliv, že ho třeba nenajdeme pro případný pokračování, ale že to ukáže ten úsek toho jeho života, kdy ho ještě... No mě by zajímalo, jestli by se to stalo, kdybych vlezl do jakéhokoliv baráku. To asi určitě. Jako, ale jsem obecně, já nemám ráda, když hry končí špatně, protože pro mě jako znovu hratelnost tam potom vůbec není, protože já nemám dobrý pocit z toho, ještě navíc, že je to taková hardcore teda. Tak, to teda bylo, no. Já potom to nechci hrát znova, už jenom kvůli tomu, proč to překonávat, když na konci třeba, víš co, jako a sešel se s kamarádem, tak ho aspoň našel. No jo, ale legenda praví, že prostě ho chytli, že jo, na hrachu. Ale to přece nemusela tahle ta hra zrovna ukazovat, tady ten úsek, že jo. Když to byl jenom úsek, kousek toho úseku. No, jako rozhodně, jako mě teďka nic nenutí si tu hru zahrát znova, no. To mě teda asi taky ne, protože jsem rád, že jsem to dohráli a... Už jako bych ji nehrál, teda no. Úplně. Jako líbí se mně všechno, hratelnost teda jako ta pokulhává a obtížnost je teda opravdu, vůbec nechápu, proč to ukládání, proč třeba jako když vleze, dejme tomu do toho sklepení, tak proč to se to, jakoby, když tě zabijou, tak se to prostě automaticky neukládá tam, musíš zasít přes půlku tyho hradu, jenom kvůli tomu, abys došla tam. No prostě to automatické uložení, nedá se to ukládat ručně, navíc se ta hra třeba nedá načíst z předchozího bodu, já jsem přemýšlela i o tom, my jsme to lidi hráli včera, asi 4-5 hodin, nedohráli jsme tady ten finální úsek, pak jsme přemýšleli o tom, jestli to nemáme celý restartovat ten level, aby jsme to hráli od začátku, že to třeba a dokážeme líp, sraby. Ale pak jsme si říkali, aby jsme nedopadli ve finále ještě hůř, než jsme na tom byli teď, protože to jsme nemohli vědět, jestli to samozřejmě uděláme líp nebo ne, my hůř. Nejsme sraby, prostě. A šli jsme s tím takhle, tak to dneska dokončíme. Jsme to teda hráli znova a teda to automatické ukládání, že já už jsem přemýšlela i o tom, proč si třeba nemůžeme načíst tu předchozí uloženou hru. Ne tady tu, ale třeba těsně předtím, aby tam bylo aspoň 5 různých, když už nás ta hra nutí si to ukládat automaticky a ne ručně, tak proč nám aspoň nedovolí si vybrat nějaký ten load, kdyby se třeba pokazil. Protože tady je buď a nebo, buď to si to no, našteš to... z posledního, anebo to musíš celý restartovat, takže to se mi taky úplně moc nelíbí. To mě taky ne, protože ono pak jako docela postrádá už tu zábavnost, už to začíná být spíš frustrující a se furt dokola se snažíte něco, jo. Co, to je dost nevyvážený, no. Plus to ovládání dohromady a jo. Pak se dostanete do svízelné situace, z které není moc cesty ven a musíte furt dokola, anebo restartovat. Je to strašně obrovská plocha, zrovna tady jsme mohli vidět, že zrovna tady v tom úseku byla ta část fakt obrovská a museli jsme tam udělat bez chyby, bez jediný chybičky udělat několik po sobě jdoucích kroků. Několik, nejenom ti nepřátelé, ale ty pasti. Pasti? A museli jsme to udělat pořád dělat dokola. Tak se pustíme teda do plusu. Takže samozřejmě pro mě osobně, jak už jsem zmínila na začátku, tak tato low poly grafická stránka hry, která je podle mého osobitá a zrovna do této hry podle mého skvěle zapadla. Postava Janušíka a jeho zpracování, že je to neotřelý nápad, my jsme se ji dočetli, že tady ten autor, to je první hra o Janušíkovi, nebo by měla být. Jak psal, takže nikdo jiný o Janušíkovi hru ještě neudělal. Druhá, ne? První no, je ten... no jeho, ale pořád je to jeho hra. No to on jo, přišel jako s Janušíkem jako takovým, já se bavím o té postavě jako takový. No a že se autor, plus samozřejmě, že se autor rozhodl zakomponovat slovenské hrady a jel podle půdorysu, sice se vyjádřil tím způsobem, že v tomto grafickém zpracování nelze logicky pojmout hrady jedna ku jedné se vším všudy, navíc i s tím okolím, takže v okolí zachoval pouze řeky podle reality, pokud tam u hradu nějaká byla. Ale obecně si myslím, že se mu to povedlo i tak v těch možnostech, které měl ty všechny hrady opravdu alespoň obecně nějakým způsobem věrně zpracovat. Každý ten hrad byl trošičku jiný, bylo tam vidět ta jinakost těch hradů. Každý jako měl nějaký svoje kouzlo, byl v něčem odlišný. Někdy jsou už zříceniny, takže, nebo polozříceniny, takže tady jsme je mohli vidět rádoby v celkovém stavu. A rozumím i tomu, pokud ty hrady třeba neměly tolik místností,
který reálně mají v realitě, protože si myslím, že kdyby ty interiéry přímo těch konkrétně hradů byly daleko větší, tak už by to bylo zbytečně zdlouhavé. Každý ten level by už byl zbytečně fakt hodně natahovaný, třeba i uměle. Jelikož jsme to u každého toho levelu měli to předhradí, vesnici a začátek. A já si začátku podle jeho vyjádření myslela, že i ty půdorysy, i celkové vyobrazení bude vážně jako odpíchnutí a inspirace. Takže když jsme se potom dívali reálně na to, jak vypadají ty hrady, a viděli tam opravdu ty lávky, schody, rozložení přesně, jsem si i vybavovala, jak jsme tam byli v té hře. Takže autor tady odvedl dobrou práci, že jsem to tam rozpoznávala podle těch reálných fotek. Já vím, že hodně lidí to spíš jako negativně hodnotilo, že to nebylo tak detailně zpracovaný ty hrady, ale mně to přišlo prostě takový... Jo. Bylo to dobrý, pro mě to bylo dobrý. Autorsky dobře zpracovaný. A samozřejmě i ta mapa, která odpovídá teda realitě. A za další, autor se nebál různě i namixovat několik žánrů dohromady, nevadí mi, že příběh tu byl pouze na začátku a teda na konci, že tam v průběhu nic jakoby nebylo, mě to tam i sedlo, jakože si to nějak nedokážu představit, nevím, nevadilo mi to, že tam nebyl nějak víc ten příběh. Bylo to o zkoumání, taktice, strategii, v každém levelu nějaká výzva v rámci dohledání všech kolektiblů, mapy, dokumentů, nápojů, chvilku na neomezenou výdrž, zbojníků a mincí zpátky do vesnice, zbudování těch tábořišť, ten prvek RPGčka pro vylepšení, navýšení maxima zdraví, výdrže a tak dále, takže autor se fakt nebál a namixoval tam poměrně hodně různých věcí, které ani nemusel, ale... Jo, mohl zůstat safe, že tam třeba jenom něco, ale fakt se toho trošku nebál a dal, jako pokusil se aspoň o to tam dát víc, namixovat těch žánrů. A autor nabízel i několik různých druhů stylů hraní, nebyl tu jasně dán pouze jeden, někdo mohl střílet, hlavně se na to zaměřovat, pokud měl teda čím, někdo mohl zkusit hrát stealth, o tom, jak byl či nebyl pro nás použitelný. Tak ten stealth mám sice v mínusech, ale ta možnost tady taky byla, nebo autor ji aspoň i učil, i nabízel. Někdo používal jen boj na blízko, někdo bomby, různé i ty možnosti boje otočky, útok z výšky, kotouly na uhýbání, běh, tumbar na výdrž. Útok z výšky teda, to jsem zkoušel výskokem, nebo nevím právě, co to znamená, jako jestli mám z něčeho seskočit na něj, což nevím z čeho, jako jestli to se mě nikdy nepovedlo nějako. Ale tak není to úplně mušálka, je tohle styl hraní, takže... Já právě tady ten žánr her obecně jsem nikdy nehrála, nevyhledávala jsem je a právě teďka už jsem dostatečně stará na to, abych se podívala i tady na to a přicházím tomu na chuť, nebo mně se to vždycky asi líbilo, jak to bylo takhle... To vidění z vrchu se mi asi vždycky líbilo, ale nikdy se neměla natolik tu touhu si to zkusit zahrát nebo nějaký tyhle ty hry vyhledat, takže jsem ráda, že se k tomu teďka vlastně nějak propracovávám, že si rozšiřuju svoje obzory v rámci i žánrů her, vždycky je co novýho nacházet, ale bohužel asi jsem si nevybrala úplně vhodnou hru, tím myslím tady tu na to, abych si k tomu žánru našla bližší cestu, nebo abych si řekla, jako abych se mi začal víc líbit tady ten žánr. Musíme asi vyzkoušet ještě nějakou hru, která bude takhle z vrchu viděná, protože když se vezmeš Bomba Bechere, tohleto potřebuji asi nějakou fakt dobře, jo, líp udělanou, aby mě fakt jako bavila nějakým způsobem. No a někomu přišla hra postupem času repetitivní, ale já úplně netuším, co by měla hra více nabízet, každý začátek levelu byl odlišný. Na každé mapě byly jiné puzzly, dokonce se nám měnilo roční období, to byl další prvek, který hru trošku vytrhl z případného stereotypu ke konci. Obecně se vlastně nepocítila, že by se v průběhu hry nějak nudila. Ono v tomto zpracování a žánru nečekala jsem prostě nic jiného a nějak mě v tom hra tudíž nesklamala. A to je všechno, co tady mám k plusům. No, já si myslím, že jako jo, jako, že to je jako povedená hra víceméně, no. Ale teď přijdou ty mínusy. No a teď přijdou právě ty mínusy, takže obrovský mínus za hratelnost na klávesnici, šíleně těžkopádné. Jako, asi se to dá prostě naučit, že jo, no? Nebo jestli někdo hraje takovýhle hry častěji, tak mu to nepřijde, ale... Já nevím, už jenom ten autofokus, já nevím, jestli se v nastavení to dalo třeba vypnout nebo změnit, aby on se, jak se otáčel automaticky, jak jsme se o tom teďka bavili, kvůli těm krabicím, že ty si na jedno místo a on se otočil na nějakou jinou, nevím.
A stealth nám prostě tady nešel, nefungoval, obecně mám i pocit, že to bylo hodně o náhodě. Jednu nás pandu rozbystřil okamžitě, někdo byl úplně slepý, různě se i zabagovávali, takže pro nás ten stealth spíše obří náhoda. Nechápu třeba to, když jich stálo několik vedle sebe, k nám zády, jednoho praštíte, okamžitě se stejně všichni otočí, jo, jdou po vás. Třeba i ty barely, nebo ty, jo, barely, jak tam byly. Kde jsme se mohli schovávat reálně, to taky vůbec nemělo žádný smysl ani význam, nic. Z keřů nešlo střílet, o těch bagách si tady ještě povíme, co všechno, protože se tady objevily nějaký ještě další. Divně rozložení koridoru s kombinací hledání po případě skrytých zákoutí, člověk se bál, že se někde zasekne a zároveň tudíž jasně netušil, kam ještě může jít a kam ne. Většinou to byla ztráta času, ale to člověk nemohl vědět, dokud to nevyzkouší, protože občas opravdu bylo něco schovaného za barákem, stěnou, v jeskyni nebo někde v rohu, kde nebylo vidět. Ta voda, skákání, bože, jako vůbec se nedivím, že autor vždy před a po skákačce kolem vody dal nějak vždycky to uložení, to ukládací místo. Většinou, jo, ale... většinou na začátku hlavně, no. Špatně se orientovalo v té perspektivě, nedalo se tudíž moc dobře střílet, zaměřovat skrze překážky, které jste neviděli, zda má opravdu před sebou. Mám i pocit, nebo jsem měla i pocit, jo, tady vlastně to říkám, že z těch keřů se nedalo vystřelit. Nedalo. To se pojí i se samotným bojem na blízko, to ovládání i v tomto případě bylo zmatečné a neintuitivní v rámci ovládání. Správně se otočit, zaměřit nepřítele, opravdu ho trefit jeho směrem, či naopak uhnout se, hra špatně. Když to on vás zasáhl, no, jsme párkrát viděli, tak. Stal k vám zády, rozmáhl se a konec. A máchl zas na druhou stranu a stejně bylo po vás. Hra špatně reaguje na interaktivní místa. Člověk musí být otočený přesně na jeden konkrétní směr místo, aby vám to dalo možnost provést interakce. Třeba svázat toho pandura. Jinak jako co se sbírá, teda týče sbírání věcí, tak to ne. To on jako, to on pozbíral tak jako kolem sebe docela dobře. Jakmile se to rozsvítilo, že jo, tak měl to v dosahu, tak jako jo. Ale svázování, problém. A bohužel i ty truhly, když se z nich vysypaly mince, prostě jste nevěděli, zda jste je sebrali všechny, jelikož byly schované pod truhlou, nebyly vidět. Ty nejdou sebrat Ečkem, to musíte jakoby, že jo, na ně hopnout, takže to samý jakoby náboje, že jo, ty taky nešli sebrat Ečkem. Mohli jsme si obecně všimnout několika bugů a nevyladěnosti v průběhu celého hraní. Někdo běžel ke zvonku, ani nezazvonil, ale spustilo to další pandury. Pak v pozdější fázi hry ty spící panduři prostě se je chtěl praštit zezadu, oni se svezli po zemi, po cestě se probrali, navíc ještě instantně rozvázali už svázané pandury před sebou, nebo když jsme se schovali do baráčku vesničana a oni nás drze viděli skrze zdi a okamžitě běželi k nám až do baráku, naprosto tohle to je nemožný, to je nereálný. Viděli nás, když jsme byli schovaný v křoví a podobně, tady jsme měli další bug. Křoví nás neviděli. Jo, ne, jako když to ani nestihl. No víš, to jak jo, to myslím? Jakože. Ale jak jsme byli v křoví, tak ne. Ale já mám pocit, že jo, že já to tady mám poznamenaný kvůli tomu, že jednou se to opravdu stalo, že on ale tě neviděl. To křoví, ale... jako, hele, to, tam to fungovalo, takže jak do něj zalezeš a křoví udělá, tak tě nevidí. Jak mě to neudělá, tak vlastně jako jo, jasný, tak tě vidí, jo. Takže. No a ke konci hry jsme tady mohli zaznamenat další bug. A to byl ten... Do zdi? Jak jsme skočili do textur, vedle sudu a do zdi a pak nám tam mizely ty lana vlastně. Jo, a pak nám někam normálně mimo obrazovku, když jsme otevřeli, když jsme rozbili tu krabice, tak nám mimo obrazovku vyletěly někam jinam ty lana. Kam si, což jako zajímavý. A jednou jsme se tam už taky zabagovali, nejenom teďka, teď to bylo fakt v těch texturách úplně někam jsme propadli, jo, ale předtím už taky jednou jsme, naštěstí jsme se z toho tenkrát dostali. V mínusech mám to sklepení, které se sice postupem času zvětšovalo, ale cítila jsem se v nich v pozdější fázi hry tak nějak, nepřišly mi kreativní. Hlavně začátek každého sklepení byl opravdu jen kopírovat, vložit. Krabice i všechny předměty byly umístěny přesně identicky na stejných pozicích. Pak tam vpravo dole vždy ta místnost vypadala do puntíku stejně. Trochu mě i mrzelo to, že vesničani povídali stále to stejné dokola a jejich baráky vypadaly taky identicky.
jo, že sice tam byl sněhulák, dýně, ale ty baráky taky vypadaly identicky, bylo to taky stejný. Jako další možná nedostatečně vysvětleno to, jak se to má s tím přesunem zbylých ukořistěných věcí, které jsme se odnášeli zpět do základny na zbudování tábořišť. Paradoxně oba dva jsme to přesouvání navíc pochopili úplně odlišně a ani jeden neměl pravdu. Trochu se s tím pojí to, že mě mrzí, že se ty mince, dokumenty, nápoje, zbojníci nepřesouvali opravdu do dalšího tábořiště na zbudování, protože člověk měl opravdu šíleně dobrý pocit, že toho se sbíral a uchoval na konci tolik a bylo to pak ve výsledku k ničemu, takže takové divné propojení na jednu stranu s kolekty byly v každém levelu a na druhou stranu to bylo pak k ničemu, stejně jako to, že se nedali pak sebrat všechny mince, když to člověk důkladně procházel, protože maximum bylo 200. A naštěstí jsme, tady to se váže i přestože tady je tutoriál, pomoc, návod a všechno, tak i tak nezaznamenala jsem tady třeba tu studnu, jo. My jsme teďka až úplně ke konci hry přišli na to, že ta studna dává výdrž a já se nepamatuju. Funguje to jako napití té lahvičky, no. No. A to jsme zjistili až teďka, že asi to není úplně dobře, víš co, já to beru jenom obecně z toho hlediska jako prezentovaný, nebo prostě jako vysvětlený, aby člověk jako věděl, co může. No spíš, takhle jsem to nemyslela, spíš ono jde jako i o postřeh, protože na druhou stranu, že jo, jako když se napiješ lavička, tak vidíš, jak to tam utíká a vlastně studna dělala to samý, takže jako dojít nám to mohlo, ale... Mohlo no, ale bylo tady toho docela hodně, taky to na nás krlili, lavičky moc nepoužívali, no. Takže jako... Jako alespoň nám to došlo, co ty studny dělají, no. No. No a jako poslední, tady mám rady a tipy, který bychom tady mohli říct, co my jsme i v průběhu toho hraní říkali. Co nás třeba napadlo v rámci té hratelnosti, nebo takhle. Jako poslední tu mám případné nápady a tipy pro vylepšení. Jo, já jsem chtěl říct, že ještě co mě vadilo jako do minusu, tak byl shift, který byl zároveň rychlost a zároveň vlastně jakoby útok roztočením, což v okamžiku, když jste zmáčkli klávesu jakoby na úhyb, tak on vlastně přestal, no je to, jako to, ta klávesa měla být jako jiná, měly být na dvou. Různě, prostě aby to fungovalo tak, jak má. To jsem přesně právě chtěla říct, já jsem tady teďka chvilku mlčela, protože jsem přemýšlela, co to bylo, a to bylo to, že nešlo změnit nastavení ovládání. To jsem chtěla říct, že nešlo si přelokovat, což si myslím, že v dnešní době, jako proč ne, jako proč je to takový problém, jako já to nevím, že jo, ale jako že to tam prostě, ta možnost tady nebyla si ty klávesy prostě změnit na něco jiného, no. Takže máš všechno k těm mínusům, nebo ještě něco asi, tě napadá? Asi jo, jako. Takhle, jak jsme to probrali. Asi jo, jako stačí mě to takhle. Jo. No a jako poslední tu mám případně teda nápady a tipy pro vylepšení, nové funkce, která nás v průběhu hraní napadly. Já sice říkala v plusech, že netuším, co by měla hra více v tomto žánru zpracování samotné hry nabízet, ale myslela jsem to v samotné hratelnosti. Jo. Žánrově. Tady chci jen zmínit takové blbůstky, které nás oba dva napadly v průběhu. A takže vidět celkový počet na konci levelu, kolik jsme reálně sebrali mincí, z kolika možných. Aby jsme si řekli, kolik jich tam bylo zapadlých třeba za ty truhly a tyhle ty věci. Vidět na obrazovce časovač, za jak dlouho se bude střídat den a noc. Pomohlo by to orientaci a případně i tomu možnému pokusu o stealth hraní. Možnost zapnout zorné pole nepřátel, jelikož si nemyslím, že to vždy opravdu bylo tak, jak by mělo být. Jak jsem říkala, jednou nás okamžitě viděl, jednou vůbec. Opět by to pomohlo orientaci a možnosti stealthu. Tady ta možnost by samozřejmě byla v nastavení jenom volitelná, protože by to bylo samozřejmě větší výzva a těžší, ale kdo by chtěl a vyhovuje mu to víc a fakt by chtěl ten stealth nějakým způsobem zkoušet tak, aby viděl to jejich zorné pole a mohlo se to tam zapnout. Jako doufám, že to teda není v tom. Když si dáme jakoby lehkou obtížnost, to tam třeba může být, já nevím, to jsme neskoušeli, že jo? I když si myslím, že jako asi nebude, ale to je jenom dohad. To asi nebude. To je jenom dohad, že jo? No, jasný. Asi bychom nebyli za blbce. To je pravda, to je pravda. Jako další mít možnost po cestě sbírat třeba i nějaká křesadla po cestě na ten hrad, které by mohly být třeba více skryté, ty křesadla, a ne úplně na očích. A těmi si moci rozsvítit alespoň omezeně pár pochodní v podzemí, jenom taková blbůstka, mně to přišlo jako takový pěkný, že by byly někde poschovávaný a mohli bychom tam mít aspoň si nějaký ty zapálit, aby jsme tam trošku osvítili, protože... můžeme zhasínat, ne pochodně teda, ale ohně, tak no. By byla možnost i
Protože jako občas tam byla fakt jako šílená tma. Já vím asi, že to bylo jako záměr, ale jenom taková blbůstka, že prostě jenom takový ten nápad, jako typ něco takovýho. A jako poslední to mám něco, co napadlo přímo tebe, že by bylo zajímavě takticky rozložené, kdybychom se museli strategicky určit, kdy půjdeme osvobodit ty zbojníky a že by nám mohli pomoci v boji, ale víme, jak ty NPCčka většinou reagují, překážejí, zabagovávají se někde, nám to stačilo jako samotným, my jsme se tam zabagovávali sami. Nefunguje to tak s těma NPCčkama, jak by mělo, takže si myslím, že v konečné fázi by to bylo spíše k naštvání, ale nápad zajímavý, proto to tu zmíním, mě to utkvělo v paměti, jak jsi to řekl, nepůjdeme je, jak jsme ze začátku nevěděli vůbec, jak tu hru hrát, nepůjdeme je první zachránit, aby nám pomohli, co jsi řekla, to není vůbec špatný nápad. Hmm. A to je vše. Když nevím, teda teď po zkušenostech, jestli jako by to mělo fakt smysl, no. To bylo ze začátku taková myšlenka, ale to... Ale jinak jako hra pěkná. Tady se můžeme podívat na kredity, já nevím, jestli jsme ukazovali to na začátku. Vomilem jo, ty si tam vomilem naklik, ale jo, ukážeme to tady. Tady vidíme všechny ty překladatele, protože by to mělo mít nějakých 20 možností si změnit jazyk. Jestli se nepletu. No, autor teďka tvoří teda tu další hru. Jak jsme říkali. To se jmenuje, tyjo, jak ono se to jmenovalo? Ventigo Hunter? Jo, Hunter Ventigo? Něco takového. No, nevím, no. Jako můžu se upřímně obecně takhle přiznat, jakože ze začátku jsem z toho byla fakt strašně nadšená a z té hry strašně jsem se na ní těšila. Já jsem to četla, já jsem věděla, že nebude úplně snadný to ovládání, ale ona, já jako nevím. Já jsem s ní jako relativně spokojen, akorát tyhle ten závěr teda... Ten byl jako jen na nervy, no, takže ono to trošku zhatilo, jakoby, právě. Změnilo ten pohled, malinka ten to, cel, ta energie... ale ne až tak tolik, jako fakt do toho posledního hradu to bylo jako cajk, tenhle ten poslední hrad byl už takový jako dost bylo, ale mě spíš těžký, jako, no jasný, no, mě spíš jako mrzí ta fakt nevyladěnost toho, jakože se člověk fakt snaží a i ten stealth prostě nešel, co si budem, jako bylo to nefér, bylo to nespravedlivý, bylo to docela i zabagovaný, nevím, no, jako nevím. Nereagovalo to tak jako nevím, no. Nevím. Tak je to jiný hra, no. No jako jasný. Hmm. A tak my se tady vždycky shrneme, koho zajímají naše... Ale jinak jako asi... Jako na hraní bych doporučil, to si klidně zahrajte jako... Jo, možná na lehčí obtížnost teda, jako... Nevím. Těžko říct, no. jak kdo co zvládne a to, jak má nervy. Což podle teda... Těch statistik, jako to hodně lidí rozehrálo a nedohrálo. Mm-hmm. 9,9% momentálně to tady tu hru zřejmě jako koupilo i spustilo, to asi muselo i spustit tu hru a nedohrálo, no. Mm-hmm. Teda dohrálo. Dohrálo. Tak kecám. 9,9% no, tady tu 10% hru. Lidí, no, 10% lidí. Co to koupilo, tak to dohrálo a my jsme mezi nima. Jo. Ale byly to nervy. Jako my jsme se po El Matadora, tak fakt já jsem nevěděla, co nás čeká, moc jsme si to nespoilerovali, čekala jsem trošku takovou relaxační pohodovku, oddychovku a ne, no. Nebyla. A tak já, no, všichni měl lehký život. No. Tak jo. Tak od nás to je všechno asi, no. Asi je to vyčerpávající, nebo řekli jsme tady snad všechno. Nějak shrnutí, kdyby někoho zajímalo naše dojmy teda z toho. Protože jak vždycky říkáme, je něco jiného se na to koukat, něco jiného to přímo hrát, tak takhle se snažíme zprostředkovat i na dálku aspoň nějaký ty pocity, tu energii, atmosféru trošku víc, blíž vlastně k vám. No, adrenalina, frustrace už opadá, takže už je docela dobře, tyjo. Ale kolikrát jsme byli v tom sklepě posledním, to vám neřeknu, a hlavně, jak jsme se tam smekli pak v tom baráčku. Já jsem nevěděl, že to je jakoby konec, jo. Říkám, no ty asi dělají srandu, už jsem se bál, že se zas... Já jsem to na tobě poznala. Objevíme na tom... Jo. Ty jsi snad i udělal nějaký zvuk nebo něco. Úplně, no, chtěl jsem zakřičet něco z prostýho, ty, ale... Já jsem to jako myslela, já jsem to jako poznala, že si nevěděl, co se děje, no. Ale jo, dobrý to bylo. Jsem rád, že to máme za sebou, hrát už to teda nebudu nikdy. No, uvidím, nikdy neříkej nikdy, třeba bude to, ale teď je na plánu spousta jiných her. Spousta restíků. No, ale teď mě normálně, zase poslední věc, co ta mapa, proč tam byly zavřený ty,
Proč to tam bylo zavřený? Tam dvě byly, dvě brány tam byly zavřený, takhle dole vlevo. Proč? Zajímavý. Můžeme se podívat na mapu, co tam je za hrady. Nemožný. Co jsme se dozvěděli. No a nebo třeba bude, může být pokračování, akorát, že už ne Janošík, ale jeho banda, že jo? A nebo ten kamarád, kterýho jsme hledali. Na začátku, kvůli čemu byla celá ta hra. No, vše je možný, ale to už je od nás všechno no, takhle, takže děkujeme za zhlédnutí, mějte se hezky a doufáme, že se vám hra líbila jako nám. Ahoj. Ahoj.